Zdravíčko všem bytostem sledujícím Heroes. Můžete dneska sledovat ku podivu mě. Protože jdeme hrát hru. A budu hrát s českým hráčem Skalím se. Je to účastník našich srazů, takže doufám, že se pořádně skalíme. Teda já určitě nejsem takový kalič jako on, to bych nezvládl. Ale aspoň pomyslně. Tak, dal jsem mu jeden free roll a myslím si, že on chce hrát minimálně o těch 5 vteřin víc, takže 1:10 mu snad bude stačit na limit. A pojďme si na to. Máme duel verzi 2.7, novou verzi, takže... Takže tady máme vlastně ve starší verzi Conflux Dungeon byly rozhodně dvě nejlepší města. A Conflux byl teda nejlepší, ale já si myslím, jestli se to náhodou teďka trošku neotočilo, protože Conflux přišel o Monera a má Fury je sice taky dobrý hrdina, ale přece jenom ten Moner měl ten začátek jakoby lepší. Ten Moner měl tu logistiku a to se strašně projevilo. Takže já si jako myslím, jestli ten dungeon náhodou teďka nebude lepší. Já mu zkusím dát plus, protože já jsem spokojený prostě s oběma městama a myslím si, že budou velmi vyrovnané. Myslím si, že těžko, asi těžko teďka spekulovat, které město je lepší. A červená. Jsem věděl, že mě umpne o docela dost zlatá, ale v pohodě. Takže já mám teda plus 1100 a mám dungeon. No. Dungeon. Dungeon má samozřejmě drobnou. V podstatě dungeon má, myslím teďka tam nejsou žádné garantované pandory na harpě nebo nic takového. Je to schválně, aby ten dungeon jakoby neudělal prostě 120 harpí a nešel hned na break. Ale tak ty pandory jsou všechny docela dobré, kromě trogloditů, no, protože pak máte oči meduzy, a prostě vy nepotřebujete úplně power stack z harpí, i když samozřejmě za Lorela je to je nejlepší. Ale vy klidně breaknete na střelcích a prostě ten dungeon je v tomhle dobrý. Soupeř nicméně si vzal Labetu, která začíná s magií země, to je velmi zajímavá volba. Jak já to teďka zkusím udělat? Tady rozložení tohoto bunkru je docela dobré, tady je scouting. Já nechci trobouše. Jako rozložení tohoto bunkru je hodně dobré. Ty si tady svitky ale nemám. Teďka bych musel druhý den tady, třetí den tam. Já to asi to budu muset vzít. Andal restart. Schválně, abych udělal tohle. Teďka tady, takhle. Pak třetí den tady, no ale nevím, kde jsou ty svitky. Protože doufám, že by nebyly tady nahoře v tom rohu, doufám, že by byly někde po cestě. Tak, co teďka je u zlatého dolu? Opět troglouši, takže to asi vidím hnedka na rychlý upgrade. Ty jo. Překliky, no. Ta studánka blbě umístěná, protože nejdřív musím vzít... A jak to uděláme? Tak nejdřív... Nejdřív chci zlatý důl, abych vydělával. Tak, pak chci kamení. Druhý den tady. Jako to je taky docela dobré rozložení. Druhý den tady. A tady je svitek. Hele, tak to ne. Když je ten svitek tak blbě v rohu, tak to ne. Kdyby bylo u zlatého dolu v harpě, tak bych to i vzal. Tak bych to určitě vzal, ale teďka je tam mám, to je super. Je otázka, jestli mám hnedka upgradenout nebo ne.
Ale vypadá mnohem líp. Já bych nejradši měl nabrat totiž svitky a... Svitky a knowledge. A potom teprve jít tam nahoru, což by znamenalo... A já je upgradenu teda, ale nebudu další kupovat. Takhle, takhle, takhle. Archery ne. To by bylo nejlepší, je to rovnou... Rovnou sem na ten duel. Zkusíme vyčát, hele, air magic, paráda. Oheň. Teďka. Teda oheň, vzduch. Když dám dimensku sem, tak... Tady. Budu moct postavit radnici, to snad jo. Kukátko jako bonus. No, plus jedna zorné pole. Já vím, že to vlastně na duel je dobré, že tady ten scouting a to koukání se je strašně důležité, ale já to prostě úplně nejsem toho fanda, no. Vezmu kamení. Jako bunkr je pořád dobrý, protože tady jsem mohl využít jednu dimensku. Nejdřív svitky, pak doplnit manu, to je ideální pořadí. Teďka sice manu nemám. Přemýšlím, jestli mám vzít oko, ale asi jo. Stronghold mid, ten je silný a my jsme oba dva rašovací frakce. A Sidecastle, to je taky silné, takže vlastně oba dva na tom budeme velmi dobře s armádou. I ten hráč, co bude mít mid, i ten hráč, co bude mít... A to je daleko. Ale asi je to... Já tam musím mít. 300, 300, tak já vezmu tohle. Už nemůžu vzít další. No já tady postavím Mage Guildu. Protože potřebuju s Dimenskou dojet do hradu. Nenakoupil jsem těch 8 harpí a dobře jsem udělal, protože by mi na to chybělo zlato. Já jsem sice měl dokonce bonus startovního zlata, ale věděl jsem, že když nejdřív musím zaplatit 2000 a budu mít až třetí den zlatý, no. Takže to nebude pro mě ideální. A já bych mohl zkusit dát po cestě tohleto. Režirku. Tohle je dobrá věc. Nakoupil jsem si. Kolik jich zabijete? A jednoho tam pošlo. Aby náhodou jsem nepřišel o harpy. Tak. Ono sice se to samozřejmě dá zabít i bez jednotek, ale nesmí tam padnout první tři kola žádná morálka, nebo pak možná ani ty další kola. Teď už se vlastně jenom takhle lítá. Jste viděli určitě spoustukrát. Prakticky jediným nepřítelem je čas. Tak, paráda. Teďka doufám, že dojedu do toho hradu. Dojedu. Můžu zebrat ještě dokonce kupičku zlata. Takže krásně uděláno. A... Ani jsem nepřišel tolik času. Spoustu surovin, zkušeností, mohl bych teďka dát tady klidně tu trežerku, ale tady už nic dalšího není. Leda, že bych chtěl jet Manticory. No jo, ale proč je, to jako je dobrá strategie, ale když je Stronghold mid a Sidecastle, tak proč se zajebávat, pardon, s nějakýma Manticorama, když vlastně všechny zóny nabízí lepší jednotky. To je, jak roommate jsou tady. Jsou dobré pandory, ale těžké. Já si myslím, že ideální, hele, portal of summoning. A nebo double manu. Co takhle koupit magie, ale on teďka vlastně vypadl vzduch.
Nebo jet spíš někam dál. Spíš někam dál. Dáme fly, double manu. Jo, měl jsem tady bless, neměl jsem bohužel bless. Takže spíš pojedu. Ty vole, rukavice, no tak to je bomba. Ty démony ale asi neporazím. Ale ty rukavice, to je nejlepší artefakt, co můžu mít ze začátku. Nejlepší. Ženesti, tak musí mít. Pět harpy sice není úplně ideální. Oh shit, paráda. Tak to už porazím. Ztráta dvě harpie a mám... Když bych dal... Já mám vlastně fly, já tam dojedu takhle krásně. Ale jako já to nemusím úplně dobít hned. Já můžu po cestě radši... Ne, já to dobiju hned, protože... Budu moc tady stavět budovy. Budu moc tady postavit... Třeba taky mějíčky budou. Jestli tam není bless. A je tam bless. Jestli tam naučím bless a mám rukavice, to jako bych měl logistiku, která je zakázaná. Tak to je imba. Tak a je sedmý den, takže si koupím znova double manu. I když už jsem jako many měl dost, ale proč to nevyužít právě. Teďka bych mohl jet. Na, těch swordsmenů je hodně. Těch diamonů bude taky hodně. To nejsou žádné, to nejsou úplně... Leda, že bych nakoupil, no ale jich tak může být fakt třeba 40. To je debilní. Já potřebuji najít nějakou lehkou pandoru a tyhle to nejsou. To je hloupé, to je hloupé. Honem, honem. A co když dám bless, tak budu zabírat 4. No tak já to možná zkusím, ale to... Expert. Doufám, že toho nebudu litovat. A to můžu litovat. 10, 20, 30. Ne, nebudu toho litovat. 30. 30 je dobrý, já jsem se bál, že jich bude víc jak 40. No a teď dávám na jednu ránu, takže úplně v klidu. Akorát musím blesovat, ale já jsem si dal tu double manu, takže v klidu úplně nejvíc. Všechno je v pohodě. Se radši běž schovat. Tak. Krása. No glouši jenom, no bohužel byl exterák, ale mám dvě dimensky. Co bych mohl zabít? Asi, že bych ty swordsmeny mohl zabít? Asi ne. Když dám dimensku sem, já bych měl 20, 40 a 16, to by šlo. Ale mám záruku, no já to musím udělat. Nemám úplně záruku, že se... Ne, mám záruku, že se... Já se potřebuji teď portnout do svého prostředního hradu a ne do toho jiného. Tak. Potřebuju teda dimensku nikam úplně do strany, co nejvíc, ale ne na ty sharpshootery. Potřeboval... Takhle, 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 paráda. Můžu postavit oči, oči. Ty kráso, super hra, tyhle. Ale ty rukavice, to je mi až líto, to je úplná imba. Tak, teďka si tady upgradenu harpie. A přemýšlím, co dál. Jako ti golemové... byli dobří. Tohle by mohlo být fakt dobré. Já všechno nakoupím, protože to může být těžké. Teď přemýšlím, jestli vzít ještě double manu nebo ne. Takže já nebudu moc castit bless.
Já budu muset vzít Doublemanu teďka už. Abych mohl využít dvě dimensky. Tak, teďka to bude ale o čase hlavně. Tak. Krása. Znova bles, morál dokonce. Takhle. Tak, paráda. Jenom troglouši. To je dost mizerné. To jsem nečekal za 100 golemů. Je tam, ale tam je některá na draky, no. Pravda, že to je 20-40. Já už teďka mám málo many. Máha? Já už teďka nemám dost many na dvě dimensky a ještě teleport. Oči, krása. Tyjo, to je těžká Pandora, ale já můžu použít bles. Tak. Tak. Paráda. Jedno oko? Si vůbec nevšiml jak. Teď bych na dvě dimensky dojel do hradu. Tak by to bylo, ne vlastně já už jsem jednu dal. Aha. Tak to nic, já už jsem dal jednu. Aha. Takže já už jsem použil dvě dimensky. Teďka už si použiju jenom TPčko. No, tak to jo. Je krása. A teď se musím vrátit domů. To byl velmi úspěšný den. Tak, tady můžu postavit taky oči a mám triple oči. Tyjo, takže mám dost harpí, mám dost všeho. Jenom ofens je taky dobrý, ale jenom bych potřeboval magii zemi. Já ji budu i koupit radši. Lepší koupit, ale to bych nesměl získat žádné zkušenosti tento den, aby mi nepadl level. To je dost nepříjemné. A tady může, jo, ale pozor, já můžu koupit hned. Styriam, styriam. Teďka ji koupím hned. Teďka už můžu získat zkušenosti, ale je pravda, že už teďka nemám zase... Já nemám to... Nemám pohyb. Tam budu muset přespat nějak. A kdybych jel domů... To je blbý. Já tady už nemůžu udělat žádný boj. Jediný boj, který můžu udělat, je tenhle. A to je zrovna ten... Který nedá skoro žádné zkušenosti. No, ale bylo to třeba. Ale tady ještě nemám tu Mage Guildu. To bych možná taky potřeboval. Já to tam musím mít, že musím mít když tak možnost udělat Doublemanu. Ale jo, to bylo dobré udělat. Obětovat ten den proto, abych prostě koupil zemi. A koupil ji hned
bez dalšího, protože tady by mi zase to nabídlo třeba taktiku, oheň, archery. To já bych nechtěl rozjíždět další skill. Ale je pravda, že je strašně málo knowledge. Já mám pořád jenom ty startovní 4, co jsem tu koupil a za 10 levelů mi žádná nepadla. Tady jsou 2. A helmici nevidím, no. Takže jako sice je to raketový start, ale má to svoje mouchy. Určitě bude ideální zajít pak do knihovny. Možná bych mohl udělat. Mám 2 dimensky. Jak bych jako dělal třeba jednu sem. Jenže když dám jednu dimensku, pak budu muset dát standardní TP. No ale co jiného musím dělat? Prostě musím udělat tady. A nebo tam přiletět jen flyem. Ale co tím získám? Že budu mít 25 many, to je stejně jedno. To je stejně úplně jedno, já prostě dám jenom jednu dimensku nebo jeden fly a pak jeden town portál a už jakoby nic dalšího nezvládnu. No a vidíte, taktika, to nechci. To přijmu rovnou. Není čas. No jenže co teď, jo? Koupím si knowledge. Prakticky. Co já můžu udělat? Jít jako na kyklopárnu. Pěkně, to je hezké. To je hloupé, no. Jako zabíjet kyklopárnu se mi nechce, protože tam bude po 8, to jsou po 6, minimálně po 6, můžou být po 8. To jsou strašné ztráty za pár surovin, já ty suroviny nepotřebuju. Já nemůžu dát jedno bles. Tam ztratím strašně moc jednotek, ale Kiraha by to udělal, takže já to musím asi udělat taky. Hop. Hop. A můžu použít jedno bles. No. Co teď? Nic tady. Přemýšlel jsem, co postavit, ale nemusím nic. Tady double manu ještě mám, takže ji můžu použít a uvedu do knihovny hlavně. Ale pozor, já to můžu udělat chytře. Já to můžu udělat tak, že nejdřív... Tady nebudu nic stavit, že nejdřív vezmu tu Pandoru a potom si zajdu pro double manu. Nejdřív zajdu sem. No, čas zajebávám čas, to je pravda, to je moje klasika, protože ono úplně to není, ta hraní si s těma harpiema není tak rychlé. A paráda. Dobrá. Wisdom Tactics, ty krása. Tak wisdom, no. Minotaur Kings, nádhera. Teďka můžu dát fly. Ale nemá to smysl. Tak dám zpátky sem. Teďka dám tohle. A ještě, teďka jsem vypotřeboval 2 dimensky, ale ještě mám vlastně docela dost pohybu. Že půjdu sem. Tady to upgrade, no, tyhle dám pryč. A pojedu někam sem. Tak, super. A vyndal jsem si i ty pomalé troglouše. Pak ještě mi stačí zabrat tenhle ten hrad. Tohle bude Pandora jenom na troglodyty. Tahle bude zajímavá, tahle a tahle.
tyhle tři vemu hrát, to bude pátý den a šestý den půjdu na break a stihnu udělat takovou tu parádní taktiku, kdy sedmý den ještě můžete vzít extrák nějaký. No. Ještě nějaký extrák a... Pěkně. A v branách to nakoupit. Tu jednotku. Ty vole. Archery je dobrá. Archery, ale já už mám wisdom. Ty krása, ale archery může být dobrý. Protože myth je... Myth se kyklopové jsou. Aspidi, wow. Ale teďka stejně budu přespávat v hradě, takže si můžu dovolit zakouzlit. To je ale dost nepříjemné. Jsem tušil. Harpí, ty krása. Ale 20 minotaurů za to. Tak, můžu upgradenout oka. No, 20 harpí, to mě mrzí. Jako nakoupil jsem jich 16 teďka, ale jako mám dvě pandory na minotaury a tady jsou krásné, další. To by bylo ideální věc z toho dungeonu, zebrat dvě pandory a něco tam breaknout. Tady, tahle ale může být taky dobrá. No, je tam exterák, ale to může být klidně level 3. Nebo 2 minimálně, ale gunslingery nechci. Tak, teďka si doplním manu, nakoupím. Vezmu i troglouše, půjdu sem, kde vyzvednu zbytek troglouše a upgradenu oči. No, tady to nejsou pro mě ideální breaky, takže jdu sem, kde koupím útok. Thunderbirdy ani nemusím zabít. Další meduzy, to je luxus. Ty vole, tři pandory na meduzy, no tak to je masakr. By se taky vyplatilo je upgradenout. Archery. Slože další meduzy. Jako já, abych dosáhl do hradu, tak bych ale měl breaknout ty gianty. No. Já musím breaknout gianty a tam budou titáni. Ty vole. Jako ten break po cestě tím natáhři jsou mnohem jednodušší, ale to bylo na výběr buď jednoduchý break v podobě minotauru, ale přišel bych o 50 medus z těch dvou pandor. A nebo plus 50 medus, ale těžší break, takže si vyberte. Jo, to zvládnu úplně. Hravě. No, nedojel jsem do hradu. Ale teď je sedmý den, můžu postavit ještě nějaké brány. Mám castle. Tady je Sword of Judgment. Mám víc hradů a teďka, ale já mám archery, pro mě je lepší zobrat asi mid. A třeba ty kyklopy. A tady plus 3 morál, plus 3 štěstí. Tady tohleto. Jsou úplně masakr itemy. Masakr, ty jo. Ale já potřebuji najít nějaký exter dobrý. Já musím přemýšlet, nemám moc času, ale nemám zase ani tolik zlata, popravdě. Já nenakoupím 3 portály. Oheň.
Zároveň chci... No, tady jsou jenom extráky na kyklopy. Jako těch 100 medus, to je masakr damage ještě z archery. Oni tam dojeli, já jsem si nevšiml 20 v piči. Já idiot. Takže beru extrák. Já jsem si normálně nevšiml, že jsem blbec. Wow. Stíhám. Dobrá, tady nakoupím teda 4. Ale mám málo many, tak potřebuju rovnou jet na hrad. To zase vede, to je úplně jak minulou hru, já tam nedojedu, už to teďka vidím. Ta cesta vede úplně hloupě. No ale úplně. Ten hrad je tady a tam nedojedu. Já můžu rovnou zabít tady Pandoru ještě, ale co v té Pandoře bude? Já budu muset něco propustit. 20 psychic, ale to by mohly být jenom ogři. Což bylo upgradenutí. To je na hovno. Ježiš, to je na hovno. Tady potřebuji stavit stáje. Já si paradoxně dám radši minus 2 morál pro neutrály než +3/+3, protože já už +3 mám. Tak, no, to je fakt škoda, že jsem tady. Já jsem tady přespával a měl jsem ještě pohyb tak na 3 políčka, což je 6 po cestě, to bych dojel třeba... Tak jsem, no, že bohužel ta cesta vedla blbě, no. A tím, že jsem neskončil ten 6. den v hradě, tak jsem moc daleko nedojel. Kdyby ta cesta vedla líp, no, ale tak to je jedno. A exteráku jako na Kyklopě je tu spousta. A tady je jeden na behmoty. Tady je taky Sword of Judgment. Ale co já vypustím z té armády, protože já fakt benefituju hodně. Já bych chtěl upgradenout ty meduzy, ale to stojí strašně moc, to nemůžu. To je pro mě lepší. Postavit kyklopy co nejdřív. Protože těch exteráků na kyklopu je to nejvíc a mám archery. No škoda, že mám wisdom, že fire magic určitě potřebuju, když nemůžu mít vodu, tak fire ano. Archery teda ano, offense ano, no ale tady bych měl radši armorer než wisdom. Ale je pravda, že v této verzi se MKC snažil udělat trošku lepší wisdom v tom smyslu, že v tom sideu do bunkru, kde je all spellbox, tak vede portál, takže nemusíte vlastně jít až úplně tady do rohu mapy, ale už tady někde v téhle straně vás tam odportuje teleport. Tady jsou dvě pandory za azurovými draky, to je na hovno, to znamená, že tam nebude azurový drak, že tam budou nějací třeba dva rezavý nebo pohádkový, ale tady je all spellbox, což je docela dobré. Tak, mám pořád o jeden hrad víc, takže... No, ale side castle je dobrý, takže on může být klidně spokojený s tím, že bude rozvíjet castle ve sideu. Jako zas jediná dobrá věc, proč mít wisdom? Když máte archery, tak ta kombinace je dobrá z toho, že když ušetříte sloty za knížky, tak se vám uvolní sloty na sharpshooter. Protože jinak bez wisdomu vlastně sharpshooter prakticky nemůžete složit, protože nemáte dost slotů.
na to, abyste měli všechny ty artefakty, to prakticky nejde. To byste zaplnili 3 sloty sharpshooterama, 1 elixírem a zbývá vám jeden slot na jednu knížku, což prostě je nesmysl. Takže to je pak lepší mít golden bow, protože ten sharpshooter zas tolik nedává. Ty artefakty dávají 5, 10, 15, což máte teda plus 30%. A tu vlastnost, že ty střelci můžou střílet, když jsou zablokovaní. No. Teď nemám ani dost many na to, abych... Ale tady ale helmice, to by bylo dobré. 800 pade mi zbývá. A nebo vzít radši kornáč než helmici, ale co je lepší, já potřebuji helmici. Kornokopie bude lepší. Ta bude lepší. A já potřebuji manu. Ale manu si vemu double. Takže já radši vezmu kornokopii. Já mám 3x možnost double manu, takže klidně hned další kolo můžu jednou vyčerpat. Tak, dáme si bless. A štít. O, to je krásná morálka. 7 tady. Dobře. Tak, bohužel, ale musím teďka mít kornáč a ne rukavice. Tady potřebuji stavit stáje. No, ale když mám kornáč, tak můžu začít stavit budovy. Markety. Tady je taky helma. Ta dává jenom plus 3. Ta dává plus 4, ale to jsou haspidi. To ne. Tady. Stoky klopů. Já budu muset něco nechat doma. Ale zrovna ty kyklopy ne, protože je budu nabírat, takže možná spíš nechat ty minotaury. A nebo ty ogry jsou pomalý. Záleží, jestli chci jít na utopii, nebo na co chci jít. Já potřebuju nabírat, no možná, ale i stockpily potřebuju nějaké. Že já nejdřív musím nakoupit spoustu marketů. Ten mě nezajímá, tenhle. Sword of Judgment. Tady je do elixíru už dva itemy. Tohle by bylo slušné. Knížka ohně taky s helmicí. Tady orb s Lion Shieldem, ale spíš bych se měl soustředit na směrem na něj. To bych vzal ty Firebirdy, ale... mi nic nedá, potřebuju helmici, tak ne, pojedu rovně, vezmu exterák a uvidím, co naskautuju. Uvidím, co naskautuju. Tak, ale bude moje jednička. Kontrola. Je tady. Tak, teďka musím tady něco nechat. Tak tyhle minotaury. Jo, potřebuji postavit markety. Tak, tady buď utopka. Golden Bow byl taky super. Utopka není úplně pro mě ten nejlepší věc. Teďka hodíme. To bude paráda. Tady jsem naskautoval dobrou věc. No, asi lepší dát shield. Ano. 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 Počkáme si.
Tak. Takhle. Nechám si klidně vypršet čas, je to silná utopie, ale já jdu bojuju v overtimeu a to, že mi dojde mana vůbec nevadí, protože pěkně, on vzal ten bait, to, že mi dojde mana nevadí, protože si pak dám double. Ty nikam nedosáhneš, ogře, ogře. Ty dosáhneš sem. Hezky. Klidně stone skin. Minotaury obětovat. Morálka nebude. Na až tři. A on zabije tři. Nezabil. O. Oh. Krása. No tak jsem ztratil minotaury, tři kyklopy. Tyjo, je tam znova line shield, no, ale dobře, je tam hlavně Sword of Judgment a mana a tohle, když tak prodám. No a sice nemám teďka, to jsem jako taky by to problesklo hlavou, že když budu bojovat v overtimeu, že si nestínu přihodit na kornokopii, ale má to výhodu, že aspoň mám ty rukavice. Já mám spoustu zlata. Ale potřebuji stavit budovy. Jo a tady není fort. 7, 6, 5, 4. Tady musím postavit už i fort. To by ale znamenalo, že musím nejdřív vyměnit spoustu surovin za markety a pak prodat artefakty. To nezvládnu. Udělat double build asi. Protože já první, co musím teďka udělat, je portnout se domů. Portnout se domů a doplnit double manu a prodat tam teda artefakty, jenže když nemám dostatek marketplaceu, tak já je neprodám výhodně. Já mám sice dvě na prodej, raz, dva, tři. Ale to nebude stačit na 20 dřeva, 20 kamení. No uvidíme, kdyby to stačilo, tak 20 dřeva, 20 kamení, no záleží, já nevím, jak ten kurz bude nevýhodný, když mám málo tržnic, ale já mám jenom dvě zatím, ne tři naštěstí, potřebuju ještě tři a to nemluvím o tom, že bych měl stavit stáje tady. No a já teďka nemůžu jet na stockpily, tady jsou krásně dvě, ale já na to nemám manu. Takže já když se pak vrátím, kde je nejbližší stockpile, tady v biomu už to asi řešit nebudu. Ale někde z midu, tady, tyhle dvě. Že bych pak vyjel a ještě zabil ty dvě stockpily. Což ještě všechno zvládnu v jedno kolo a pak postavím ten fort, tak to by šlo. Takže ono to vyjde, já zvládnu udělat double build kyklopů třetí týden. Ale to bude na čas náročné, takže zopakujeme si to. Port domů, výměna surovin, marketplace, pak obchod artefakty, prodej tří artefaktů, port na mid. Tak, na dvojku ještě dát lepší itemy. Tak. Na jedničku tohle. Jo, tady je taky nemám. Tak, sem. Teďka. Nejdřív. Jeden market. Druhý. A. Třetí. Teďka. Obchod s artefakty. Nákup jednotek, prodej, raz, dva, tři, double mana, port na mid, port, jo, ještě, ne, a teďka. Aspoň rychle do boje, když už. Ale tohle bolí.
Tohle volí. Musím to udělat přes klik. No, ale tady jsem teda vykapal hodně. Jako zvládl jsem to pohybově, zvládl jsem to surovinově. Ale armády fakt jako zcíplo hodně, protože už mi chcípli skoro všechny harpie a oči. No, to není nejlepší. Ale přehodil jsem i itemy, jako udělal jsem to dobře, no. A mám postaveno čtvrtý, takže pátý, šestý, sedmý. Tady taky, tady postavím stáje. Jako prostě jsem to zvládl, bylo to třeba udělat, no, jako ty boje, kdybych v nich mohl být díl, tak bych to zahrál něco líp, ale nedalo se. Nedalo se prostě. Tady vezmu stockpile plus jedna speed, knihovnu a uvidíme, co dál se tam nabídne. Ty exteráky by to chtělo zabírat, ale uvidíme, co dál. Tady je nějaká knížka a blanketný náhrdelník. Mám hodně many, to je pozitivní, protože to je plus 10 many, to je vlastně hodně dobré. Ještě mám double manu, jsem vyčerpal jenom jednu zatím, jenom tady tuhle. A tady musím postavit ještě portály. No ale skončit kolo by to chtělo vlastně... Před koncem jet ještě do stájí, tím pádem získám 300 pohybu a pak skončit tady. Tady pak třeba nabrat ty pandory, abych teda měl nějakou armádu. Tak, kontrola, jestli mě neohrožuje, ne, to je dobrý. Tam, speed. A dáme si teda speed takhle. No, tohle je skoro akceptovatelné, já to asi... Budu muset vzít teďka tady staje, tady musím stavět co, tady taky, tady nákup, tak, abych měl vyřešené věci důležité. Ti střelci jsou fakt dobří. Vzduch, ale 20 andělů, to je v prdeli. Ale já bych to asi měl zabít, no, protože když by na mě šel, to bude bolet. 25 andělů. No jo, musíte letět dopředu. To bolí. Meduzy teda to docela likvidujou, musím říct. Tak. Tak. Tak, no, dobře jsem to zvládl. Takže jak jsem říkal, tady jsem teda sebral, co se dalo. Mám aspoň kouzla, teda mám ten vzduch prostě, kdyby bylo třeba do boje. Stál mi to nějakou armádu, ale tak tady jsem měl ještě odložené ty minotaury aspoň. Mám aktivované stáje, vydělávám suroviny. Tady mám hezky nakoupeno. Ještě teda by to chtělo asi postavit tavernu, minimálně jednu, abych viděl. Nebo spíš možná ty meduzy ještě, dokud jsou relevantní, tak je upgradenout. Získají plus 5 HPček, další střely a jednu rychlost. To se vyplatí.
Tady musím postavit Ogre Fort. A teďka budu zabírat Extery asi, ale ty automatony nechci zabíjet. Tady pojedu až později, to zabiju kouzlama nějakým chainem. Vlastně, teďka pojedu na Extery někde jinde. Asi tady, tímhle směrem. Tady taky jsou sandále. Takže medúzy a tavernu teda postavíme prostě někde jinde. No. Medúzy, kolik stojí ty medúzy? No 10 kamene, ale tak já už teďka mám spoustu surovin, takže to mě nemusí trápit. Případně kdyby hrozil boj, tak vezmu orba. Zemi klidně. Ale to bych chtěl možná spíš oheň na sumony, kdyby hrozil boj. Kdyby hrozil boj, jestli nebylo lepší zabrat sumon. Tady. Ale já nemám ještě spell power, já nemám artefakt na spell power. Kdyby hrozil boj, tak. No nejlepší by bylo vzít tady spell power a orb. To je takové jako nejjednodušší. Ale on hrozit boj nebude, on podle mě... No, on teďka na mě nepůjde. Takže tady potřebuji postavit Ogre Fort. Ogre Fort, tady. Už můžu Kyklops. Tady postavíme tohle. Tak, teďka... Můžu něco nakoupit, no... Nechci zabíjet piráty. Ano. Hele, do sharpshooter artefakt. A tady tohle zabijem. Oh, 6 ghostů. Oh, já nemám oblečenou tu. Ach jo. Škům nemám. Ptáčci. Tady jsem postavil ty medúzy, tak je tam půjdu rovnou upgradenout. Tak. Jo, to bylo dobré. Dva exteráky. Pandora. No, Armor of Wonder jsem si ještě mohl nasadit na plus jedna, ale to je jedno. A na jedničce musím přebindovat tu knížku. A můžu prodat svitky vlastně. Můžu prodat, když jsem tady, tak já můžu prodat svitky a ten Ring of Oblivion. Za dřevo a za kamení. Tady mám Kyklopy, tady si ještě klidně postavím Cliff's Nest. A tady postavím jenom Kyklopy, takže potřebuji 30 kamene. Takže za kamení to prodám. A tady potřebuji na upgrade jenom dřevo. A tady má smysl pro mě stavět... Jako budovy, no, moc ne. Prakticky můžu postavit v jiných hradech. No, takže se vrátím. Tady jsou knížky hezky, ale to už je daleko pro mě. Stupid fiendu. Jako tady to je... Co se týče exteráku, tak bych teďka měl jet tudy a tudy, protože jsou to 3 exteráky v jeden den. Mám jich 5, bude jich 8 a pak ještě mi vyjde dát Dimensku do Utopie, což, no to asi nevidí vlastně, to bych musel jet sem pěšky, vybrat to pěšky, dát jednu Dimens, druhou Dimens, což nevím úplně, jestli vyjde, když tam překáží ty artefakty, ale můžu to zkusit. A tady, když tak je kniha ohně. Takže parádní. No a do sharpshootera mám... No, jenom jeden artefakt, zatím to ještě není úplně hodně. A navíc by to chtělo nejdřív mít všechna kouzla z All Spellbox, dřív než budu myslet na nějakého sharpshootera a určitě elixír. Do elixíru ale mám prsten a vím, že ampulka je blízko.
Takže to chce prakticky jenom ten druhý prsten. Tak, někdo se ptá na chatu, jak podsilný je soupeř, tak je to Čech, je to známý, nemůžu asi říct, že je kamarád, jako to nemyslím zle, ale tak jakože nechci úplně být tady familiární, jakože kámoš, jako prostě je to jeden z naší komunity, člověk určitě, kterého mám rád. A takže jako neřeším, že třeba je trošku níže, jako určitě hraje dobře a minimálně na YouTube mám jedno video, kde mě porazil vlastně. Takže to vůbec není třeba takhle zmiňovat, jako že by to byl slabý soupeř. Tak, upgradeneme. Tak, nakoupíme. Můžu si vzít troglouše čistě jenom, abych... Ring of Oblivion, svitek. Tohle teda taky, protože na jedničku dáme teďka tohle a na dvojku tohle a je to úplně ideální. Tak, tady postavím, tady bych měl postavit tavernu. Tavernu, tady taky, tady kyklopy. Teďka kontrola, on jde jakoby na mid, ale tam nedojede, on je, myslím si, že není tak. Blízko. Tak, teďka bude ten těžký boj, ale... No. Musíme je prostě rozstřílet dřív, než přijdou na blízku. Tak. A víte to nakonec pohybově přesně, jak jsem chtěl, si myslím. A já si dám asi smůlu. Tady. No. Ještě, nepodíval jsem se na staty, má vyšší. Řekl jsem si, že pro jistotu přespím doma. Jakože, sice bych byl nerad, kdyby mi vzal tenhle hrát, protože jsem tam postavil taky klopy. Ale lepší, když mi vezme hrát, než abych hnedka prohrál hru. A já jsem chtěl právě, že jsem neskontroloval jeho staty a vidím, že má větší. A ten spell power je na to, to na čem záleží nejvíc. Takže já jsem vlastně tady hodil dimensku a pak druhou, proto jsem už nemohl. Ale 3 exteráky, takže celkem 8 exteráků. Jako uvidíme, jestli tam dojede. Já si myslím, že tam nedojede, protože je někde tady. A no i když může tam dojet, protože jestli máme stáje, tak tam může dojet. Bez logistiky je to blbý, když ta cesta je takhle se klikatí. Ale jestli má stáje a jestli má třeba i ty rukavice jako já, tak by tam dojet klidně mohl. No, to by mě mrzelo. A hele. Ale tak on tam nedojde, protože on jde přes tu utopku, no jede přes tu, kterou jsem chtěl mít já. A našel teda Pandoru na Ancient Behemoty, má 4. Pandoru na Kyclops King, má 100 Ice Elementálu, on je na tom docela dobře. Takže moment, já se musím připravit na boj. Takže já, ale nebo já mu to pustím, já jenom vykoupím jednotky, zeberu tohleto a budu zdrhat trošku nahoru. Protože já asi úplně nechci bojovat proti 30 spell power teďka. Já prostě potřebuju víc. Navíc potřebuju ten oheň, orb. Jako proč to riskovat? Ale on se vrátil domů. Takže on nechce útočit. No jako je pravda, že je tady jako pomyslně o den později, že vlastně já jsem červený a měl bych Red Rush armádu. Ale jestli se on vrátil teďka domů, tak je to v pohodě. Teď jsem vyžral utopii, ale to nevadí. Tak to jsem na tom dobře. Tak, ale bohužel jsem nepřespal s nejrychlejší jednotkou. Naopak jsem přespal s pomalou jednotkou. Tak, a nemám zlato vůbec. Takže on je doma.
Tak to je jediné štěstí. Tady je spousta kyklopů. 6-1-7. To nevím, jestli vůbec. Takže tohle potřebuju, tohle. Možná prdím na orb a hodím radši útovku. Abych mohl hodit pak ještě další. A co jsem tady vzal vlastně? Jo, tuhle helmici. Tady si dáme tohle. Abych měl lepší staty. Takhle. Pak budu moct hodit ještě. To je škoda, že mi zabijí ty ptáčky. Tady. To ty dávají nejlepší damage, ty meduzy. Tyhle. Takhle. Kam teď exteráky? Jeden minotaur beru. Přehodím itemy. Co ta dělá? Tak, co vlastně potřebuju postavit? Jako behmoty taky potřebuju. Když jsem ještě žádné nesebral. A potřebuju upgradenout vlastně ty ogry, protože tam je obrovský gain těch hitpointů. Z 40 na 60. Což ale potřebuju tam mage guildu, takže tady potřebuju cliff snest. Tady mage guildu. Tady vyberu exteráky. No, vynechal jsem ten orb. Tady vyberu exteráky, půjdu na další utopii a tady mám exterák a orb, no. Tady je knížka vzduchu za hydramata, jednoduchá. A nebo tady na exterák. Ne, ale já chci utopii. Tahle mi dala 25 000, mám, tam je moc nedala teda. A pak musím, pozor, já nechci přespat mimo hrad, protože já chci na stáje. Takže zebrat tohle, dimenska sem. A pak dimenska sem, teda snad, jestli to nějak vyjde. A když to nevyjde, protože já bych musel zabít tohle, zebrat sem a pak sem, to asi nevyjde. To je hodně pohybu. Mám jenom 1560. Bez logistiky a s pomalýma jednotkama, s těma ograma je to vlastně úplně na hovno. Takže já zeberu tohle, dám sem. Pak co? No uvidíme, jestli tady bude něco lepšího, a když tam nebude nic lepšího, tak improvizace, no, jako buď můžu do arény, nebo tady na tuhle Pandoru, ale to je tady daleko. Nebo na exter, no ale on nesmí na mě jít, on teďka vybírá asi armádu. Něco staví, možná, nevím, jestli má aspoň single build těch. Tak. Podíváme se, jestli na mě nevyjel. A ne, zatím ne. Tak. Teďka teda sem. Jo, ty meduzy jsou úplně vražedné. A ne, vy do nich jdete, proč do nich jdete? Tak to mě mrzí. Tak, a co teďka? Tady nic lepšího není. Tak musím jít sem. Manu netřeba šetřit. Sebrat. No, nemůžu. To je... No, musím jít třeba sem. Nákup.
tady potřebuju teda klisnes, tady menší vodu, tady klidně tavernu, tady nic. No, nepotkal jsem pořád spellpower. To mě mrzí, že jsem nemohl vzít ten exterák. Ale to by nestálo za to kvůli jednomu exteráku tady přespat, protože toho pohybu je strašně. Já jsem měl 1560 a teďka mám 2100, takže mě by to stálo vlastně 600 pohybu a pak jsem dal ještě TPčka, takže v podstatě 800 pohybu. Za jeden exterák, to se nevyplatí. No. Už asi vyndám kornokopii a budu si dávat místo toho, no už určitě, no, zrovně dost, budu si dávat místo toho rukavice. Ale kam teďka pojedu teda? Můžu jet tady a další utopku, přece jenom utopie jsou pořád největší šance na spell power. A nebo jet tady přes sandále a utopku. Nebo tady. Jako eventuálně do bitvy potřebuju aspoň ten zlatý luk, ten golden bow. Magii ohně. Tak, jako by knížku ohně. Pořád chybí docela zásadní věci. Husa, taky, ta by se šikla mnohem dřív teda. No asi zkusím tuhle utopii, aby mi ji náhodou nesebral, protože je přímo u cesty. Tak. Tady můžu udělat upgrade. Co můžu prodat? Dřevo. Kamení. Tak, teďka jít sem, kontrola, je tady, já mám docela blízko, ale nedojede, takže můžu v klidu stavět. Spell imunitu asi taky potřeboval, ale já už ji mám, si myslím. To je nepříjemné, že mi nic nedojde nakonec. Tam si mohli dimensku. Zvládl jsem to. Padly mi tam i nějaké dobré itemy. Všiml jsem si orba. No, sandále, které jsem vzal, dobře, no. Takže vlastně orb sandále. Ale už jsem rozložil tu kornokopii a magie země aspoň. Orb. No, to je smůla, že jsem se tady zastavoval kvůli sandálím a pak jsem je stejně dostal z utopky. Tady je další. Tady jsou dva exteráky hezké. Má 46 spell power, jako on, když na mě půjde, tak je to... Ty krása, ale to už musím nějak vyřešit, to musím nějak vyřešit, já potřebuji Plate of Dying Light spíš. A on jde teďka na mě a doufám, že tam by neměl dojet, tam by neměl dojet, on byl mimo cestu. Ale já budu muset možná pustit ten mit, kde já seženu rychle spell power, já jsem tady nikde neviděl. Plate of Dying Light anebo spell power. A magie ohně k tomu, ty krása, to nedávám. To prostě nedávám, já budu muset ten hrad pustit. On se vrátil domů, to je blázen. On se vrátil domů, to je moje jediné štěstí.
A já tak co budu, tak naberu teďka Pandory pro změnu asi. A arény. Tak málo pohybu mám, že? Ty krás. To je debilní. Tam nechci jet, protože já potřebuji dát ještě chain jeden. Behmoti. Jo, ještě to krásně vyjde tady přes tu arénu. A teďka jsem. Tady potřeba upgradenout ty ogry. Jo, tak teďka tady upgradenu Thunderbird ještě. Klopu bude dost, ale... Takže Pandory dobré, to jsem věděl, že budou dobré. Dvě arény taky dobrý, ale potřebuju najít spell power. A nebo Plate of Dying Light, ještě lepší by byl pro mě. Plate of Dying Light, ale tady je, tady. Takže z castlu tam se dá dojet, a nebo i z domu. A to bych mohl vzít oheň a Plate of Dying Light. To jsou ty dvě věci, které potřebuju. Takže když by na mě šel, tak jsem schopen to udělat během jednoho dne. Udělat dimenska, to nevím, možná. Že já potřebuji ještě udělat double manu v dungeonu, kdyby na mě šel. No. Ty jo. Jako tohle mě připraví na ten boj. To mě připraví na boj. Takže záleží, jestli on teďka na mě půjde nebo ne. Jako ta armáda už začíná být dobrá. Začíná být hodně dobrá, ale potřebuju nutně prostě ten oheň a to brnění. Ale on tady měl zůstat předchozí kolo, kdyby tu zůstal, tak já bych fakt musel vybrat ty Pandory, aby on je neměl a prostě utéct a musel bych mu ten hrad nechat. A už je vystavěný, takže to by mě hodně mrzelo, pak bych ho musel dobíjet svátky. Ale tak naštěstí mě by to dobíjení tak extra nemrzelo, nebolelo, protože já bych měl zlatý luk, který bych si sebral v klidu a pak bych to střílel přes hradby zaplno, takže... Takže tam věžky by dělaly nějaký pidi damage, by mi vlastně moc nevadilo. Tak, věsi. Doma naštěstí výborně, takže to upgradeneme, nakoupíme. Tak, a teďka jdeme do toho castlu, kde klidně můžu koupit. Tak, co tady vydělám 2000, tady můžu postavit něco, tady behmoty a na jedničce potřebuju tohle. Ten elixír, ten taky furt nemám. A, takže kam já musím skočit tam? Hop sem. Takže dá se to udělat během jednoho dne. Pěkný damage. Tak. Tak. A škoda, že teďka už nemůžu to. Škoda, že teďka už nemůžu se odportovat, ale vyšlo mi to, mám ty itemy, co jsem potřeboval, další dva extery.
Dispel imunitu nemám, já myslím, že mám. Ale teď už jsem relativně připraven k boji, protože on sice má o 10 spell power víc, ale já mu sundám 10 tímhletím. Helmici nemám nasazenou ještě, takže to je všechno v pohodě. Summon Fire mám a Orby mám. Teď by to chtělo elixír. Hele, do Sharpshootera. Hele, já už můžu složit Sharpshootera, to je poslední item. To znamená, že ale potřebuju All Spellbox. Takže počkat, já vezmu Sharpshootera, tady vezmu ty exteráky, když tady budu. A když na mě nepůjde, tak pak mířím do sideu na All Spellbox. Je kráso, tak to by byl masakr. 12 exteráků mám. Když to přesáhne do dalšího týdne, tak podle mě nemá šanci. Musí zautočit teďka. On měl zautočit už předtím. Já nevím, jestli on si nevšiml, že měl o tolik větší spell power, nebo jak to mohl. Takhle. Ale jako měl, už mi cvakalo. Cvakala mi prdelka. No. Tady budu muset ale asi popojet o políčko, že? Jo, o jedno políčko popojet, tady. Tohle vzít, tady mi to asi nevíde, ale tady možná ještě kost dragoní, ne? Tady je ampulka, kterou já jsem říkal, že ji mám tady blízko, ale stále jsem ji nevzal. Tak, on je někde v sideu, nebo kde? Offsideu, něco tam sbírá. Takže o jedno dolů. Sem. Jako damage nádherný. Tak, teďka už 800, 600, 500, 400, 300, jo, to by mohlo být. Dobrá, 15 Thunderbirds, co tady? Tady potřebuji akorát budovy na damage. Dobrá, a tady potřebuji castle. No. Tady nic, tady. Výdělek. Blacksmith můžu. No vlastně mi docela chybí ta husa, abych pravdu řekl. Zlatá husa, protože nemám zlato. Tady můžu teda ještě vzít. Pandory nějaké. Ještě nemám ten dračí half plus 2 plus 2. Bych udělal sem, skočit, tahle Pandora bude dobrá. Tady je ale extrakt na behemoty, ten bych taky měl vzít, když už mám behemoty vystavěné. Ale já mám málo zlata. Já potřebuju tu husu a další utopky. Ale teď je důležité, co udělá on, protože já jsem připraven do boje. Bow of the Sharpshooter. Ale nemůžu si ho oblíct, dokud já potřebuji knížky teďka. Dokud nemám All Spellbox, tak nemůžu ten Bow of Sharpshooter mít. Což znamená vlastně, že kdyby hrozil souboj, tak bych měl radši přednostně sebrat zlatý luk. To je pravda, ten bych si měl vyhlídnout, protože on jde na mě. A kde je ten luk? Tady je jeden, ale ten je daleko. Já jsem tady ještě nějaký viděl. Ale nebo se na něj vysrát s tím, že on, s tím, že lepší je mít ty orby a radši nabrat Pandory na hitpointy možná. No, asi jo. Takže on tam zůstal čekat. Bude útočit. Takže já spíš radši Pandory na hitpointy. A potřebuji ještě něco prodat.
Jako můžu nějaké itemy prodat. A jako dost jich je. Zabili toho behemota normálně. Jo, já jsem teďka chtěl, že se to tam nepřeklikl ten dračí háv, ale překlikl. Takže mám vzduch s orbem, země s orbem, oheň. To je nejlepší setup do 4. týdne, když nemáte elixír. Protože dáváte damage s orbem a máte summon fire. Do toho mám všechny itemy na skilly. Takže líp to jako nejde, no. Líp to nejde. Jediné, co jsem ještě mohl teoreticky udělat, je třeba upgradenout behemoty. Nebo kyklopy teda. Ale už docházel čas, takže útok. A 36-32, tak jsem ten spell power stáhl, má o 4 víc. Ale já mám bojové staty větší a elixír má, on má elixír, ale on nemá moc jednotek na ten elixír. 122 ogrů, to je dost. A já mám víc many, tak jako určitě. Na začátku jsou dvě možnosti, buď dám protection from air, a nebo sám dám chain a půjdu dopředu. Ale přece jenom těch, to je hodně hitpointů, těch ogrů. A já mám silné střelce, takže pro mě lepší dát protection from air. Takhle. S tím, že samozřejmě můžu dostat od meteoritu čouda, ale se nedá nic dělat. No, takže jako zajímavá hra od něj. Má elixír, má dobré staty, hlavně ty kouzelnické. Ten Plate of Dying Light se teďka vyplácí, protože mu to sundal, on si zvýšil o 10, ale já jsem mu sundal 12. To by vlastně, kdybych měl já, Titán, ten Kuiras, tak bych měl 42, měl 48. Takže by ten rozdíl byl 6 a takhle rozdíl 4. Tak já teoreticky můžu jít i dopředu možná, že by to jako nebylo špatné otevřít bránu. A nebo se spíš minimálně pohnout, abych nedostal meteoritama. Bude asi lepší. A ještě pozor na Mass Berserk. To vlastně já, máme oba dva. To je nepříjemné, Mass Berserk. To je vlastně blbý. Já potřebuju něco dát mezi ty ptáky a kyklopy. To mi nedošlo. Tak minimálně tady dám toho Minotaura. Ty vole. A je to tam. Ty píčo. Já jsem si dělal 2700. Tak to já musím jít dopředu. Ale ne. Já musím jít dopředu. To je v prdeli, co mám dělat teďka. Ale jo, tohle jsem potřeboval, zabít mu ty vzdušné, protože ty vzdušné byly strašně nebezpeční s tím protection of from air. To jsem potřeboval. Ale ten berserk, ten mě... A on má taky, on má golden bow určitě. On dává za 8, za 900 skoro. To je 8 damage na jednoho, to je archery golden bow. Ty píčo. Pardon, ale to on mi to nějak začíná likvidovat.
protože já jsem si zabil většinou. Ty vole. Já jsem si zabil protiž celý power stack. To je nepříjemné. No, tak to je problém. Ale berserky monitu jsem tam... No já jsem je viděl někde, já jsem ji tam viděl, ale... To jsem nečekal. No a to jsem čekat měl, tyjo. Ona je kouzelník, Labeta, tak to jasně, že může mít všechny čtyři magie, když bude chtít. Není tam logistika, takže je to i logické. To je nejlepší vzít si čtyři magie. Za takového hrdinu, když má takový gameplán, jako je útočit jako poměrně brzy. Takže Mass Berserk je jasná volba. No. A bude on teďka začínat, takže on může dát znova berserk. A nebo... No ale může dostat zase silného chaina. Jenže ten chain, to bude chvilku trvat, než mu zabijou ty ogry. To není úplně nejlepší, ale pořád ten chain dá větší damage, než já si dám tím berserkem. Protože když mi dá berserk na... I na behmoty, tak ten behmoty zablokuje taky klopy, ale to je nebezpečné, to je hodně nebezpečné. A když nedá berserk na... A může vůbec, asi nemůže berserknout tohle obar, to už je moc od sebe. To je 4 políčka, 3, 2, ne, to je... 2, 3, 4, 5, 4, 3. Jo, takže to nejde berserknout. Může berserknout meduzy s behmotama. Ale tím pádem Kyklop bude střílet. A to je debilní. On dal wait. Jako já můžu dát taky berserk, ale já mu neudělám takové škody jako on mě. Já bych ho potřeboval připravit o ten tah. Já můžu zabít chainem behmoty. Druhý bounce zabije katapult. Ale ten třetí nezabije ty ogry. Ale může je zabít, pozor, já ho takhle. Může je dorazit. Protože já tam pojedu hnedka tím behmotem. Takže budu střílet. Teďka když střílím, tak zabiju tyhle. No a teďka můžu klepnout do těch ogrů, ale to možná není nejlepší, protože on pak berserkne oba dva oddíly. Pro mě lepší je možná radši co nejdál. Já musím takhle co nejdál. Samozřejmě se vystavuju tomu, že teďka mě klepne ten ogr. Ale to není tak hrozné. No je, když vlastně já nemám armorera, já mám offense. Takže já sice dávám brutální útok. Já mám od 11 víc útok než on obranu a mám expert offense, ale nemám armorer. Takže vlastně i ten elementál s tím ogrem to docela... šéfujou. 900, ale to je furt na můj chain v pohodě. Já mám chaina s orbem, to je furt v pohodě přeci. Já musím pak zavčasu začít summonovat ale svoje a fire elementály, protože fire elementály nezabije tím chainem. A to, že nemá katapult, je taky dobré, protože summony se nedostanou jen tak přes ty hradby. Věžky budou střílet, takže on bude muset pak použít Earthquake nebo něco, ale to z tomu se nedostane. On bude spíš útočit kouzlama a já budu dávat summony. Ale to bych měl vyhrát. Protože on ty summony nebude moc tak snadno zabít. A to je dobré, že i ten ogr se nedostane přes ty hradby snadno. Může ho tam naportovat, to je pravda. Ale to je... A teďka dal ten berserk, takže bude střílet. Ty vole, on je one shot 0, 2500. No tak to je v prdeli. Meteority s orbem jsem dal ještě
Jo, ty vole, on dostal Mismoral, takže já jedu. No ale já bych měl dávat teďka summon, protože já nesmím riskovat. Já nesmím dovolit, aby... Abych... On by totiž mohl zabít toho ogra a pak mě berserkovat do nekonečna a vyhrál by. Ale já mám plus 3 morál, já bych dostal morálku a vlastně ten Kyklop by aspoň střílil přes hradby, což vlastně teoreticky by nebylo docela dobré pro mě. Hele, to je střílím bez postihu do těch. To je masakr. Ty kráso, to je damage, 2500. Vlastně on by nemohl vyhrát tím, že by mi berserkoval jenom Kyklopy, protože ty Kyklopy by ho ustříleli. On by pak v nějakém bodě tam musel portnout ty ogry na blízku, což už by vycházelo pro něj ale dobře, protože ten ogr má 79 a můj má jenom 71 HPček. A na blízku ten dává polovic, takže to by vycházelo pro něj dobře. Ale naštěstí teďka pojede ještě můj Fire Elemental. Další kolo. Já nechci, aby střílel, takže já prostě radši, ať útočí na blízku, tyjo, než aby střílel. Radši, ať útočí na blízku, než aby střílel. Tyjo, proč jste nezabili toho ptáka, toho Thunderbirda potřebuju, aby dorazili ty věšky. Ale je proteknutý na air, což se taky hodí. Případný chain mu tolik neublíží, ale je blbý, že ten berserk fakt... Ten fire elemental mu bude vracet úder, že jo? To je jako je nepříjemné. No pozor, ale dva můžou hrát tuto hru. A my hrajeme dva. Já když mu berserknu ty ogry, tak oni se zaciklí. Já se jenom potřebuju zbavit toho Thunderbirda a toho věšky zabijou. Ty věšky střílí do ogra, protože vlastně můj ogr je bezprostředně v ohrožení jeho ogra. On dal protection from air, to je asi nejhorší volba, co mohu dělat. A dostal jsem morál. Kolik to byl damage? Dali 1200, to mi nevadí, že dali do fire. A dal jsem si jenom 450, takže ten berserk se mu moc nevyplatil, protože ubral mi pár fire, což mi nevadí a jsem přijel o 7 kyklopů. No, ale teď já ho můžu berserknout. Já počkám ještě, až on pojede. Já mám pouze jeden speed, že jo. To už vlastně není tak výhodné, ten berserk, když vlastně zabíjí jenom moje. Protože on, kdybyš mi každé kolo zabil 34 fire elementálů a jenom 7 kyklopů a já jich vykouzlím dalších, kolik jsem jich měl, 90, tak to taky pro něj není. Takže já klidně s tím kyklopem, jako by se nic nestalo, já klidně s tím kyklopem můžu dát obranu. Tak. Aha, tak já tam ani nechci. On nemůže dostat morálku. Dává jenom obranu, protože on nejde ani dopředu. A nemohl dostat morálku, takže ten jeden berserk zaciklil to nekonečna. Ty jo, ale dobrá bitva. Yeah.
Tak to vyšla pěkně ta hra a docela to jako vlastně jsem tam v jednu chvíli měl i na mále. Jako v té finální bitvě si myslím, že ani ne, když to bylo jako krásné, jak vlastní kyklopové mi zasili vlastní army, ale... No, ale tak pěkně to vyšlo za ten dungeon. Break 1-2-6, 1-2-7 exterák, brány. To se mi líbilo a pak build na ty kyklopy, vyšlo jich hodně exteráků plno. Jo, jo. To bylo fajn. To bylo fajn, no. Tady jsem už maximálně se mohl upgradenout, jako. Co bych mohl mít jiného, no, ten sharpshooter. Bych musel se zbavit. Jakoby 1, 2, 3 artefaktů, což by se mi jako asi myslím nevyplatilo. On kdyby zautočil. 26, 28, teda mohl jít ještě přes tu arénu si. Tak. A co má? On má teda zlatého luka. Zemi nemá vůbec, má ten elixírek. Nemá orb na vzduch, no. Má teda vodu a místo toho... A to je asi dobrý si nechat vodu. Si jo. A ten berserk byl dobrý, no já jsem teda začal protection from air a on prakticky hnedka mohl udělat. Jo, on neměl expert fire, proto to bylo jenom přes 2, ale i tomu stačí. On ještě takticky počkal, až já vyjedu s tím behmotem. A teďka, ne, ještě počkal, on to zahrál dobře, počkal, já jsem si říkal, hele, dostanu berserk, pojedu tam a teďka to přišlo. Boom. A teďka mám sharpshootera, uvidíme, jestli ten damage bude ještě větší. Skválně bych zabil toho. Ty krásu. Předtím byl 2500 a teď je skoro 3000, no. Takže to může dorazit. Já tam dám co behmota. Tak abych vyjel ven. Ale s tím sharpshooterem jsem dobře sestřelil teda ty meduzy, to musím říct, jo. Já nevím, jestli z jeho pohledu náhodou není lepší radši jít rychle do boje a zabít co nejvíc jednotek. Potřebuje... Co já můžu udělat vlastně proti tomu? Já jako nemůžu nic moc udělat. Já prostě, já jsem vlastně teďka připravil, jsem potřeboval připravit o tak ty dvě jednotky, což se mi ale teďka nepovedlo v tomhle rozpoložení. Bych udělal tohle. Takže tím pádem udělá ten berserk v každém případě. Potřebuje zabít toho. Kdyby mu to vyšlo, že by ho zabil, aby ten střílel. Jo! Jako z jeho pohledu, jo. A já to mám teďka dost špatný, protože... On se potřebuje zbavit spíš těch ogrů. To je ale teďka už pro něj zajímavé. Že on teďka bude berserkovat ty kyklopy a bude ví, že... To je dobrý a může rozstřílet hradbu. A já se nedostanu na tah třeba. To je hodně zajímavé. Jako tady je normálně možnost, aby on vyhrál.
Tady je proražená hradba. Jako úplně ten berserk nehraje až tak v jeho prospěch, když... Protože teďka to vlastně přispělo k tomu, že... Oh, ten Miss Morale, takže já jsem teďka na řadě, tím pádem můžu udělat. Kdybych věděl, že zabiju ty Ice Elementály, tak bych mohl berserknout já, tyjo, kdy to byla prdel. Kolik oni mají HPček? 74... krát 34. A trochu učítuju kalkulačkou teďka. Kalku. 74 krát 34 je 2500, 2516. Tak to nedám na jednu ránu. Takže to ne. Takže to já musím udělat summon. A tady vím, že to neprojde, tak je střelím. Ale morálka! Co on? On teďka... Když by dal chaina... Ne, já myslím, že on musí já to jít přes ten berserk. A tady bohužel ten ogr. No, ale já stejně jedu. Udělám další. Ne, já teďka udělám to co on, že jo? Já udělám tohle a už nejdeš. Tak, on ještě dokonce dostal Miss Morale, tím pádem já se teďka dostanu na tah. Pro jistotu udělám druhý summon, střelím, tady to vejtnu. On dostal zase Miss Morale, tak to je mrzuté, no, tak to je konec. Tak tím pádem už jedu Frenzy, bum. No, zajímavá hra. Tak, já vám teda děkuju, že jste se dívali. Podívám se na chat. Zvu všechny na Discord. Přijďte pokecat o všem možném. Na midu by měly být Pandora na XP 200k, někdy až 500k. Myslím, že ta 500k nakonec ne. Ale nevím to jistě. Jako ta Pandora na 200k dá 4 levely, což vlastně není tak moc. Když už máte level 22, tak vás to hodí na 26. Když máte 23, tak na 27 a víc levelů už nejste schopni udělat v duelu, to už prostě nejde. Tak jo, no kdybych na něco nestihl reagovat, tak prostě mi napište na Discord, já budu rád, když se tam rozvine nějaká diskuze, budu rád za jakoukoliv podporu a asi přeju hezký večer. Tak.